Nemohli přijít z důvodu nemoci, nemůže už nežijí. Za všechny bych chtěla jmenovat manžel Sekyrovi, pan Zíbr, Pech, Vodička, major Navrátil, pan Pávek, Žák, Petřík, Karel Viták, Karel Špetu a paní Satlerová. Nyní bych chtěla říci pár organizačních věcí. Společná večer je zaplacena z vašich poplatků. Rovněž tak hudba. Večeře se skládá z polévky, guláše, kávy, zákusku a dvou piv. Ten, kdo má nějakou dietu, tak si může objednat limonády nebo čaj místo kávy. Ostatní útratu platí si každý sám. Podle požadavku vedení restaurace bude na každém stole jeden účet, proto si prosím pamatujte a zaplaťte svoji útratu. Účty za společnou večeři, sál, hudbu a ostatní budou nahlédnutí u mě na stole. Přeji dobrou náladu a zábavu a připíjejte na zdat setkání, ať ti koně jdou. Thank you.
tam jeden malčiček spal. Hey, Bob, is that right?
rok, za dva roky. To znamená příští rok, ne? A ten další říjnu. Ne, co bude za dva roky? No, já taky nevím, ale říkám, že to je taky Prospěch.